co tě čeká v druhé sérii? Základy už máš, tak se teď prohrabeme trošku do hloubky. Podíváme se na témata, které jsou teď aktuální a víc onlineový. Budeme spolu hledat práce přes sociální sítě, odrážet každodenní útoky hackerů na tvý účty, a nebo se podíváme na cestu kolem světa za párkaček. Hledání práce byl vůbec nejsledovanější a nejžádanější díl první série. Slyšel jsi o podvodu s facebookovými eventama? Ještě něco frčí na netu, o čem se moc neví. Začneme tím nejlehčím, jídlem, který uvařil někdo jiný. I na tom se dá docela ušetřit. Tak tomu se říká remarketing. Ten tě zná líp než ty sám. Mluvila jsi ale o 10 typech a těhle bylo jenom 9. Často mě osloví třeba přes můj Insta. Každý druhý čtvrtek nový díl, tak buď ready. Začínáme.